Réva vinná je údajně jednou z rostlin, která člověka v jeho historii provází nejdéle. Podle dostupných nálezů měli již naši prapředci v mladší době kamenné ochutnat opojný mok z této rostliny. Výroba a hlavně konzumace vína se tedy zdá být neodmyslitelnou součástí lidské historie a tak není divu, že si víno vydobilo status hlavního kulturního nápoje. Právě tak jej totiž nazvala konferenciérka Lenka Michnová, která ve Velkých Pavlovicích provázela jubilejním 20. ročníkem Žehnání mladého vína. Při tomto žehnání, stejně jako při modlitbě před jídlem, tak vedle té vděčnosti, kdy jsme si vědomi toho, že nezáleží jenom na nás, tak si také uvědomujeme ten pocit sounáležitosti. Tento ročník je o to cennější, protože je prakticky už v novém prostředí tady těch lotrinských sklepů. Program je následovní, to znamená zahájení, úvod, někdo to moderuje, doprovází to cymbál, doprovází to mužácký zvol. To je tradiční každoroční program takový. Pořadatelem jsme hlavně my zahrádkáři a pak spolek Víno z Pavlovic, i když prakticky všichni zahrádkáři jsou téměř členy spolku Víno z Velkých Pavlovic. Před 20 lety se Český zahrádkářský svaz Velké Pavlovice rozhodl uspořádat první ročník Žehnání mladého vína a inspiraci tehdy našel v Mikulově. Akce získala u místních obyvatel takovou popularitu, že ji od té doby zahrádkářský svaz pořádá pravidelně každý rok. Ten obřad je už tady starý 20 let a začátky byly vlastně v Mikulově, kde jsme byli na pozvání pana inženýra Pazderku Vojty a konalo se to v měsíci listopadu v sále předků Mikulovského zámku. Tam jsme poznali, jak ten obřad vypadá a moc se nám to líbilo, proto jsme se rozhodli, že podobný obřad uděláme i ve Velkých Pavlovicích a netrvalo to ani 14 dní a my jsme ten obřad zorganizovali a provedli i ve Velkých Pavlovicích. Podoba obřadu se během 20 let postupně vyvíjela, nicméně jádro zůstává neměnné. Letos se obřad konal v lotrinských sklepech a hosté zde mohli ochutnat asi 120 vzorků bílých, růžových a červených vín ročníku 2016. Já si myslím, že letošní ročník je nadmíru aspoň pro velkopavlovické vinaře dobrý, protože tady nás nepostihly mrazy, jak v jiných oblastech, v Podluží, na Znojemsku a podobně. Tady byla kvalita dobrá, kdo prostě měl ošetřený hrozny, tak jsou i kvalitní vína. Vína jsou solidní aromatu a jsou buketní, mají krásné tělo, extraktivní, to znamená, mají tam vyšší obsah trojsitných alkoholů, to znamená glycerinu. Mladému vínu připil také starosta Jiří Otřel a vzdal hold zahrádkářskému svazu, který se stará o vinařskou kulturu ve Velkých Pavlovicích. Po slavnostním přípitne na hold a čest letošního vína, ať se jenom nedobře prodává, ale výborně pije. Vinaření já se věnuji asi nějakých 10 let po smrti mého tatínka. A věnuji si teda jenom amatérsky, protože jsem zaměstnaný a je to vyloženě můj koníček. Co byste vy osobně popřál o novému ročníku vína? Tak tomuto ročníku bych popřál, aby bylo minimálně tak dobré jako ten loňský ročník. Ročník to bude zajímavý, kvalitní a přeju mu, ať je minimálně tak dobrý jako ten loňský. Spolupořadatelem obřadu byl spolek Víno z Velkých Pavlovic a tak jsme jeho předsedu Lubomíra Zborovského požádali o slovo na závěr. Vzhledem k tomu, že nám něco přemrzlo a že toho tolik nebylo, tak bych popřál jediné, a to, aby nám to zákazníci nevykoupili, ale aspoň, aby nám to do toho dalšího svatomartinského vydrželo.